Takže dámy a pánové, já vás vítám další dva, tentokrát už doufám, že jsem už skoro zdrav, takže hlas už doufám, že je úplně v pohodě. Nicméně, máme tady proti sobě Ekoslava, my hrajeme teda Kennena. Ano, uznávám, že jsem se díval a že Kennen CTK jede AD. Já ho ale pojedu APčko na midu, úplně klasicky. Nebudu, no klasicky, teďka to není klasika, nicméně. Já si prostě pojedu AP Kennen na midu. Komu se to nelíbí, tak si hold asi bude muset počkat, až kdy budu mít chuť na AD Kennena, ale opravdu dneska ta chuť nebyla. Dneska jsem si prostě tak jako projížděl, co bych mohl natočit, a když jsem tam viděl toho Kennena, tak si říkám, a? AP Kennen i něco? Takže uvidíme, jak nám to půjde. Ale co si koupil, ten Kouzlav klasickýho do rana. A jsem si, že jsme tady s ním úplně velikánský problém snad neměli. Uvidíme. Uvidíme, jak se tady vyvine s ním, s chlapcem ušatým. Ale kurňa, tak to jsem nečekal. Že tomu dá tolik. Tak přemýšlím, jestli nebylo lepší se říct třeba Ečko. Když si myslím, že on tady na nás asi žádný jako velký player nepůjde takhle z začátku. Ale má Ignite, takže jako nějaký 1v1 s ním asi úplně na začátku nebude to nejlepší a nejlehčí, co si můžeme představit. Ale my se s tím jak vypořádáme, určitě. Nebo aspoň doufám. Tak nicméně teďka jak jsem s tou Urfu takovej trošku rozmazlený, takže uvidíme jako hlavně co se cooldownu týče samo sebou. Takže uvidíme, jestli mi to nebude nějak extra noc vadit. Ale to jsme neměli takový range. Jsem mu jako chtěl strašně moc dát. No, sice dostane movement speed, ale nám to za to stálo. Jinak Verču máme na topu. Jo, máme tady taky mastera jednoho ušatého. Kurňa tam prostě. Pojďte za mnou chlapci oba, můžete nějaký. Nějaký velký play tady, co? Nicméně, já si budu normálně maxovat dvojitý Včko. Protože za první má přepočty trošku z ADček a my pojedeme Hextecha. Tady se nám to vyplatí mnohem víc a já hlavně, jak se tak znám, tak jako radši si budu maxovat něco, co není úplně skillshot, než abych tady potom misoval Kvečka. Ale myslím, že se Kvečko ani nemaxuje teďka. Ale, kam pak to bude? Tak si to klidně vyfarmi pro mě za mě. Šíla si pro mě za mě taky vezmi. Ale. To úplně nepovedlo, nevadí. Že tenhle ten ti loupnem. Ještě s masterkou. Já se strašně moc těším na naší ultu, nicméně já se netěším. Jako úplně nechci používat tu ultu potom na Eka, já bych třeba chtěl zavítat na ten bot nebo na něco s týpíškem, ale to jako znáte to, vyulky jako Eka, no jako nevím no. Myslím, že se tak maximálně vrátí trošku naspátek a že ho nezabijeme. Na to, že to má docela velký cooldown, mi to asi úplně nestojí. Tak počkáme 8 sekund a zkusíme ho jít na nějakou YOLO akci. A škoda. Takže by teď, kdybychom to zkusili. No, nakouřili jsme mu docela dost. Jenom to bohužel o kousíček nestačilo. No a tak teďka musím kam musí ten master a s tím doufám, že jsme se dokázali i možná vypořádat. Tedy s red buffem, level 3, no tak to jo. Kdybych se podíval dřív, tak jsme to mohli otočit možná. Ale možná je dobře, že jsme se do něj úplně nepouštěli. Tak, zmizneme tady otaď. A já si myslím, že jako, no nevím kolik on má farmy, chlapec 18. Aspoň bude mít o malý linko lepší nákup než on, sice nebo úplně nějaký pecky, ale i když. No ne, nebudeme už to farmit, necháme to být. Necháme to být, koupíme si pořádně potky a ale jedeme dál. Týpičku si necháme, protože já potom chci nějaký, já myslím, že ten bot, to by mohlo být asi celkem fajn. Tak, škoda, jsme neměli ještě na Vardu, by se asi taky docela šikla. Kontrol Vardička. Když ten master tady jako tak poletuje kolem toho midu pořád, se tak jak prochází. Tak, kolik dává ta ulta pořádný pecky nějaký? No, takhle to vypadá, že nic moc, ale já si myslím, že s tím nic moc nedělali teďka od týdou, co jsem mu já hrál, tehdy v Champion Marathonu. Já, ona mu blikla zrovna taky, to je smůla. Já už jsem se chystal na ten přejezd. Tak, a ty jdeš. No počkat, ne, že nám tam ještě umře ten.
Já tady mám kamarády. Máme to. Nevím, nevím jako, jak se to tady tak sešlo všechno, že jsem tady dostal takovýhle helpincu, no ale tak jako OK. Jako zlobit se nebudu, to jako vůbec. Když je takovýhle helpinco, to mám vždycky radost. O to víc, když to není jako zrovna moc často, samo sebou. No a teďka hlavně budeme mít, jak se to nadává, toho Shokinsona, nebo já tomu říkám Shokinson. Tak vám to dá toho šoka, kolik to vůbec dává. A tak asi nám to bude dát 50, to je nějaký šušně k tomu. Tak, co vezmeme k tomu, že bychom si vzali, asi vezmu botu, control wardu a jdeme dál. Škoda, že máme tool, tu bych ale když já tam nemám kam, tak to nic. Tak to nic. Už jsem se plánoval velký plány, zase můžeme přestat plánovat, protože není na co. Teďka přemýšlím, co on bude stavět, ten Ekoslav. Okurotku asi určitě ne, co se tam ještě staví, co se staví na Eka teďka? A musím popřemýšlet, co se staví teďka na Eka za item. Z toho, co on si tam začal stavět, ale nic mi nenapadá, tak já jsem asi už úplně hloupý. Já jsem fakt na tom Urfu asi ztratil veškerý moje smysly, nebo aspoň těch pár smyslů, co jsem ještě měl. Ajajajaj, ani SS jsme nedali, ještě to Lee Sin tam našel, takhle. Mi tam ještě umřela Virgin, tam mě potom snědla i s botama asi. Z toho nebyla asi úplně odvařená. Já jsem myslel, že máme větší damage, ne? Že si tím uděláme víc minů, než si jich tady sníme. Že je, kolego? Asi nemáš moc radosti, že je tady se mnou. Je to jasný, ale. Tak ultu sice, no pojď, on už nic, no i když, nevím, jako myslím si, že bych ho asi nezabil po tou věží, ale jistota teda, asi bych potom nadával víc, kdyby teda mu tam ten kill nechal, než když to takhle nepůjde. Ale pane, tak ty chceš jít nebo ne? Teď si to chlapci musíte ale rozmyslet, co tady se mnou chcete dělat, jestli se mnou jako budete kámošit nebo nebudete, jako bych to docela potřeboval vědět. Nechci být stříček, síček, ale docela by se to šiklo. Takovýhle info vždycky. Ale kurňa. Nemaxujete to kvéčko, tak to fakt nemá žádný damage. Jsem takový jako... plivátko. Pojď jeden hit, dobrá, to bychom měli. Už jsem se bál, že mu dám jeden hit, takže on to nějakou náhodou přežije a mezi tím přijítne ten shield. No to bych ježiš, to by... To by zase bylo problému. Hej, musím kažky běžit ten. Super! Ježiši, jak jsem se zarazil. No fuj! To mi nedělejte takovýhle šoky tady. Kurňa. Jinak na topky jde zlatý asi master, sice bez ulti, ale jako fištuje tam. Když jsem se úplně, no tak jsem se fakt jako mega lekl. To bylo jojojoj. A tak chtěl asi chudák pomoct mě, ne, asi je blbost, aby to myslel na botu, to asi ne, ale asi chtěl pomoct mě a kvůli tomu teďka umřeli na botu, což je docela škoda. Což je milý to chlapci, ale co, já jsem se toho lekl hlavně teda, jo, takže to ještě skoro mělo opačný účinek, skoro jsem se z toho vyflešoval, než mi jako došlo, že Aška jako asi je možná naše. I když jako co jsem teďka neudělal, to jako potom se může stát, jo, že třeba Aška vyulký a stry flešnu, jako doufejme, že ne, ale jak se tak znám, tak to docela rozrozí, ale. Vidíme. Tak ještě se na to, ne, na hex, co jsme to začali stavět, když jsme chtěli vystřelováka, bože, já jsem takovej, i na tom začátku jsem to říkal za kravinu, ježišmarja, prodáme, nevadí. I když se jde ten AD cannon, maxujeme to, tak to je v pohodě, to si nějak přežije ten lifestyle, ježišmarja. Samozřejmě jsem chtěl na APčko postavit vystřelováka, jo, i na tom začátku jsem říkal úplně kravinu, jsem u začátku žil v nějakém špatném světle asi, nevadí. Ještě, že nám to došlo teďka, no za chvilinku. No, s tebou klape, budeme nějaký akce tady nebo ne? Ona se vyultí, že jo? No, to je vždycky jenom ulta za ultu. No, tak to asi úplně nedám. Tam to se ale dá, no tak
vyšlo všechno v pohodě. Kdybychom to ještě skinuli. Máme, super. Sice to bylo docela ofos, ale vyšlo to. Jsem se úplně bál, že nás tam nějak outplay nebude z toho vyflešnout, že já tam umřu po tou věží. To bych si asi úplně zrámeček nedal, jo, ale naštěstí to vyšlo. Nicméně, tohle teda jako tohle ne, vystřelovák, pojedeme, klasika. Jsem se tam nechal zbludnout před tím asi těma AD těma, i když to taky asi nestavějí, nevím. Tohle bylo hodně zajímavý, jak já jsem na to přišel, že bych to měl stavět, ale nebudu to stavět. Ten lifestyle si jako chvilku necháme, nebudu ho teďka prodávat z toho, zase tolik tému není, abych jako si ho tady musel prodávat zbytečně. Máme jako AP lifestyle krena teda v tomhle případě. Nechápu. Prostě nechápu. Já jsem celý takový zvláštní. Kdybychom si k tomu lifestyle ještě vzali red buff, že bychom poprosili pana Lísina. Když to už by asi bylo moc, to by asi úplně neklaplo, ale tak poletíme na ten bot. Přece jenom než se tam doplazíme, tak budeme mít tak 20 sekund do ulti. Teď koukám, že oni asi ani tam nebudou, chlapci. Máme tam ten už zase. Kurňa, pať, tak. Budu chtěl dát třeba toho draka, nebo? Třeba tohle jenom takhle minu. Jako, jestli tam bude ještě k tomu ten master, tak jako 3 kily by tam padnout mohli, i když ta Kalista má 2-1. Na ten jde asi vardit teďka zrovna, to je takový blbý. Ještě eko sem KD, takový. Kdo to chtít, myslíte? No to víš, že to chtějí, OK. Jako já ultu mám, chlapi, jo, takže jdeme, pojďte. Haló? Chlapci, pojďte, ne? No ale už tady nikdo není se mnou, tomu nerozumím prostě. Ta Luxka jako to je tam. Já tomu nerozumím. Tomu jsme úplně v klidu, tohle to mělo být tak brutálně vyfajtěný u toho. To bylo tak úplně taková jednohubka. To byla, Tak ty asi umřeš, chlape, i když. Jen pojďte jeden, no dobrý, super. No. I když jako tohle se mohlo stát už dávno předtím, jo, mohli jsme tam jako nalítnout a tam je úplně vyhodit schopítka, ale tak hlavně, že se to aspoň takhle zabilo. Základ úspěchu, když ten úspěch mohl přijít jako hodně dřív a možná bych tam nemusel umřít, jo, což si myslím, že by taky byl docela splítelný, ale oni asi kluci chtěli, abych já tam pošel, takže jako chápu to, že mi tam nechali. Chápu ty úmysly. Sice trošku zlý úmysly, ale byli tam. Pochopil jsem to. Nemají mě rádi, v pohodě. Bereme. No, nicméně my tady máme SS, ne už je tady, chlapec už je tady, podíváme se na ten top, když si myslím, že to asi bude trošku zbytečný, že panťák tam v tu dobu, kdy my tam dolítneme, asi už nebude úplně živ a zdrav. Tak určitě nebude živ a zdrav. A my se tady možná mohli pošlet na toho mástra, co? Myslíte si, že půjde? A už je tam, jojojojojojoj. On se ukáže, že poběží i ten Kenen, takže my se ho Kenen, jako Slav. Kenena bych proti sobě úplně nechtěl za Kenena. Ještě blbý, že nemáme tu ultu, tyjo. Jo, už je tady, tady je z boku. Musí upřímně myslet, že půjde trošku jinudy teda. Úplně neklaplo dle mých představ. Je, ono ho to prolítlo. Ježišmarja, byla škoda. Velká škoda. A nevadí, no. Kdyby to neprolítlo, kdybychom to trošku líp trefili, tak Vrča úplně v klidu mohla přežít. A jak nějaký fejly k tomu asi patří. Sice jich asi možná víc než je zdrávo, ale to je v pohodě. To se vsákne. Ale. Zdravíčko. Zdravíme pana Panteona. Sice nás chtěl on pozdravit asi trošku jako jiným způsobem, ale to nám může být tak nějak jedno. Tady od tady se odjedeme. Úplně u čeho být nemusíme přece jenom. Ale on je to 5-17, no je, se nám to nějak vyvinulo dobře. Nějaká náhodka asi. Já to jsem taky mohl nalítnout, to mohlo být double TPčko, by nás asi ani nečekali. A myslím, že tam hlavně nečekali asi ani Virtua, Kalista je fuč. Sám krásně vypařila. No nicméně musím teda uznat, že jak jsem teďka vlastně dlouho nenatáčel, jako, že jsem se připadal tak nějak v pohodě, tak jsem z toho úplně jako nějak vyšel. Se připadal tak jako úplně divně. No a tak, potom zase dostaneme zpátky do všeho.
Já přemýšlím zase jako, to jsem celý já, jo, kupme si kontrolu vardu někdy v 5. minutě, nebo kdy to bylo. Budeme si ji nosit asi až do 40. Jo, necháme takhle. Postavíme to takhle, jedeme dál. Jedeme si podat toho Eka. 1-5-1 Eka. A co on teda z toho bude stavit, to mě teda jako, víš, co se zajímá, protože já jsem asi nějaký, já nevím, jako. Myslel jsem si, že třeba tady najdu něco ještě, co bych nevěděl. Jestli jako nejsem hloupý, ale asi ne, asi fakt bude chtít stavit trotku, nebo já nevím, co z toho bude stavit. Vůbec si se třeba staví ten a teda na Eka spíš ten vystřelovák, než... Počkej, no tak nic, to radši vezmu tyhle ty všechny, než toho jedno. Myslím si, že třeba v nějakým itemu jsem jako zapomněl, co by se tam dalo stavět, ale asi ne. Já už běžím. Ulta ready? Kolik jich tam bude? Já běžím tudy, jo, protože já myslím, že to... Jo, tady ještě tenhle zase, ježišmarja. Pojď, střel do toho! Kurňa, ty jsi mě kde nechtěl teďka dokud potrolit úplně. Počkejte chlap, tu mě nechtěla zase umřít ta Luzka, to je... Asi hodím maštu za chvilku. Kurňa, ale Karen taky teda mě úplně nechtěl teďka podržet. Taky skoro nechal potopit, chlapec ušatej. Počkej, já se na to hnedka rozjedu. By se tam došli zpátky, až budeme mít ultu, že by jako nás tam nečekali. No, abych já tam jako nenalítnul a zbytečně bych tam neumřel, to asi jako ne. Asi nebudeme úplně přehánět. Asi to necháme trošku bejt. Tak. Jdeme si nakoupit pořádně. Když pořádně za 900 si asi úplně nic pořádného nekoupíme, ale... No, i když kdybychom se zbavili toho lifestealu, který nám teď ale možná zachránil zadek. Blbost, necháme takhle, jedeme dál. Lifestyle přece jenom kolik nám to dávalo. 8 na hit. To si myslím, že jako můžeme nechat klidně v bázi, to jako úplně takový kouzla nepotřebujeme, radši si necháme tu kontrolovardu. A teď abychom ji fakt někam mohli plácnout. Nebylo by to úplně od věci. Kdybych se, víte jak, já už jsem to psal někde teďka v komentářích, když jste mi tam někdo psal, že je jako nepokládám ty kontrolovardy. A já jsem taky přišel na takovou zvláštní taktiku, já taky nikomu to neříkejte, ale oni ty kontrolovardy dávají 100 ADšek a 100 APček do pusu, oni se mnou neukazují tady v těch informacích, ale máte neskutečný damage navíc, víte jak, jo? Pojď sem. No, vidíš to, jak to jde. Vidíš to, jak jsi hodnej. Takže jo, takže ty kontrolovardy já jsem si nechával schválně, abyste si nemysleli, že jsem fakt tak špatný. Děkuju za pochopení, vy můžete pěkovat za informaci, tak samozřejmě jsem si dělal srandu, neberte to vážně. Já jsem fakt tak špatný, že si prostě ty kontrolovardy prostě ne pokládat. My jsme si našli toho Shenoza, co on staví chlapec u šaty, jak se na to podíváme, samý armory. To by asi. Je zase na opačnou stranu. Jo. Jedeme dál. Sice docela těsný, nutno protknout, ale máme to. Tak, zóna čeká. Zajímavé. Velice zajímavé. No. Radši asi nebudeme komentovat, jedeme dál. Nesmíme se nechat rozhodit takovýmto healem, aby jsme nedávali nějaký podobný typíčko potom. Třeba neporty tady na tu věž, nebo já nevím. Tak půjdeme se podat na toho panťáka každopádně, jinak Eko ti tam možná zlatí půjde, nebo já nevím, kde oni se toulají, oni jsou takový trošku flákači. A on je tam master, já už ho vidí. Za taky vždycky rozjede. A už jedu, ale ono je to docela daleko. Máme to. Jako, já si myslím, že takže tak jako Verča by jim asi dala solo na zadek, jo, ale... A tady, když už jsme tady, tak si ty asisty vezmeme, že jo. Jasná věc, nebo asisty jak... Asisty asi moc ne, ale... Nevadí. Mňa.
kvěčko házet nemusíme, protože já jako když jsem si to kvěčko vůbec ještě nemaxoval, tak kolik to dává, vlastně ani nezjistíme. Přesně z tohohle důvodu, že si to kvěčko ani nemaxoval, protože já jsem takový křivák, ale... Počkáte, já se potřebuji k tomu jenom... Tak to máme. Tomu ještě možná stihnu. A asi ten master je, ježišmarja. No, to mám tady asi úplně. Ne, já jsem se netrefil. Jojojo, ještě je to otočil ten paňák, já už jsem se úplně bál. Co se stane? Však na ten mít nejdete, ale chlapi, to jsme si jako úplně neto. Oni tam fakt nejdou. Oni to fakt nechají padnout normálně. To jsou šulíni. Hoši, nevadí vám, že ten inhibám jako mizí tak jak jako za nosem pod nosem. Asi. Takže vám to nevadilo, protože jste tohle plánovali jako, to mi chcete říct? Že jim jako nevadí, že jako, no tak jako bude, kdyby jim to vadilo, že jo. Nevím, jako si říkají, nám je stejně sur, nějaký inhibitor, to už je jedno. Ach jo. Škoda, jsem se zase těšil, že tam jako zase rozjedeme, pořád jim to nakotlíme, to zase nestalo, já nevím, co s nima je s chlapcema. A mně přijde poslední dobou, že když už se těším, že jako mám nějaký itemy, a že jsem třeba feednutej, takže jako vždycky je rychlej cur, než bych si dokázal vůbec představit, což je docela občas škoda, protože když se těšíte na něco, že už jako to klaplo, že jste to nenafeedili, a chcete vidět ten image a oni vám dají surrender, tak to není úplně nic milýho, ale nicméně tady je to asi docela pochopitelný. No nic, doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se zase příště. No, dívám se na itemy, to nebudeme řešit asi tu luxku. Nicméně, zatím se mějte a čau čau. Příště už jenom to malinko tady ten lehkej ten jenom doladíme. Čus.